Nazdar YouTubeáci, dneska bychom se mohli pro zpestření podívat do nitra Datalogeru. Možná si říkáte, proč zpestření. No, protože o Datalogger běžně asi nezakopnete. Není to běžná spotřební elektronika. Tady pokud neděláte v průmyslu, kde se Datalogery běžně používají pro sledování například teplot přepravovaných termolabilních látek. V takovém případě je pravděpodobné, že se používají i Datalogery, které jsou použitelné pouze jednorázově a potom končí v kontejnerech na recyklování elektroniky. A to je zrovna tenhle ten případ. Tak dáme se do toho. Nejprve bych tady ukázal, na co se budeme zaměřovat. Baterie, ta je litiová. Tantalový kondenzátor, IC čipy, krystalický oscilátor, MCC. Pokovení, IC čip. A to bude asi všechno. Je to poměrně malá věcička, ale celkem zajímavá. V prvním kroku tedy oddělíme největší komponent, a to litiovou baterii, kterou si dám do svého kontejneru na litiové baterie. Pokud jste neviděli moje video o rozdělování litiové baterie, tak se na ně určitě podívejte. Link bude v popisu. Tak, tady se zaměříme na tantalový kondenzátor. Tantalový kondenzátory jsem začal sbírat až poměrně nedávno, moc jich tedy nemám. Krystalický oscilátor, ty obsahují 10% stříbra, to je super věcička. IC čipy se taky vyplatí sbírat, protože obsahují ultratenký zlatý drát. Některé nemusí samozřejmě. Video o IC čipech a způsobech jejich oddělování jsem taky zpracoval, takže pokud máte chvilku času, podívejte se na něj taky. Určitě odkaz bude v popisu. Tady by mě samozřejmě zajímalo, jestli to pokovení té základní desky je provedeno nějakým drahým kovem, konkrétně v tomhle případě zlatem. Takže celou tu základní destičku si nechám a potom ji hodím raději do kyseliny s ostatními věcmi pro zpracování zlata. Jako jsou třeba zlatý prsty z ramek a podobně. Samozřejmě z nich ještě odebu MCC Monolithic Ceramic Capacitors a případně rezistory. Monolithic Ceramic Capacitors obsahují 10% stříbra, 2% paládia. Rezistory pak už jenom stříbro. A to bude všechno. Takže vám moc děkuji za pozornost, byli jste skvělí. Čekání do dalšího dílu si můžete zkrátit projítím mých dalších videí. Mám už skoro 90, takže je na co koukat. Díky moc, mějte se super. Ještě jednou díky moc za pozornost, byli jste skvělí. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Máte-li čas, podívejte se i na moje další videa. Chcete-li videa dostávat pravidelně každý týden, přihlašte se k odběru. Tak naschle u dalšího dílu a mějte se super!